Ahoj všem, vítám vás u nového videa a dneska bych vám chtěla vyprávět o svojí úplně první jízdě po tom, co jsem dostala řidičák. Měla jsem ho asi měsíc a čekala mě jízda do Ostravy. Samozřejmě, že jsem mohla jet vlakem, ale byla jsem čerstvý řidič, měla jsem řidičák a prostě měla jsem hroznou chuť vyrazit, i když teďka zpětně vidím, že jsem si docela troufla, protože jakoby na první jízdu trasa Praha-Ostrava bylo to pro mě náročné, i když už jsem to jela po několikátý, na to už poprvé. Tenkrát jsem ale netušila, co mě čeká, takže není divu. První krok byl docela zásadní, a to sehnat auto. Svoje jsem ještě neměla a nikdo jiný mi půjčit nechtěl. Teď, jak už mám svoje vlastní, tak to naprosto chápu a ani trošku se nedivím. Zkoušela jsem samozřejmě různý autopůjčovny a i koukala jsem se i na takový ty servery, kde půjčujou jakoby lidi auta, že to máte od lidí, ale tam na to většinou chtěli, že vám je 20 a víc, což mě ještě nebylo, anebo už máte nějakou praxi, no, což jsem jakoby taky neměla, když jsem měla měsíc řidičák, no, takže to padlo. Zázrakem jsem našla jednoho pána, myslím, že to bylo na poslední chvíli, taky mi mohlo dojít, že když to prostě nejde, tak by se na to měla vyprdnout, ale ne, já hledám za každou cenu, prostě chci jet autem, no tak tady to mám. Ale tak k tomu se ještě dostanu a teďka nechci do toho skákat, ale pokud na to kouká moje mamka a babička, tak se určitě hrozně leknou, takže mami, babi, neděste se, není to tak hrozný, jak to zní. No nicméně našla jsem na internetu toho jednoho pána, který nabízel k auto k pronajmutí, takže jsem neváhala, i hned jsem ho kontaktovala, domluvili jsme si termín, cenu, kde si ho vyzvednu, no a ještě kauci vlastně. Auto jsem si vyzvedávala den předem, jela jsem na to až na druhý konec Prahy, takže vlastně moje první jízda byla tak nějak jakoby přes Prahu, ale bylo to v pohodě, protože už byl večer a moc aut nejezdilo. Jsem si vědoma toho, že jsem tam udělala strašně moc blbostí, jo? Pár lidí mě protroubilo, ale v pořádku jsem se dostala domů, to teprve přijde. Nicméně, během cesty jsem zjistila, že auto už má docela dost opotřebovaný brzdy. No a jelikož jsem seděla jakoby poprvé takhle sama za volantem, tak mě to docela vykolejilo. Ale myslím, že i teď bych měla docela strach, jako asi každý by měl docela strach, kdyby měl nebrzdící auto. Jako brzdilo to, ale hodně bídně. Jak teďka mluvím o tom brždění, nevím, proč jsem si na to vzpomněla. Ale vlastně včera pršelo, já jsem jela po silnici a nějak jsem nečekala, bylo tam milion vody, jo? Ale nedostala jsem smyk nic takovýho, ale prostě fakt bylo to najednou takový trošku jiný, no ale nicméně, já jsem tak zrovna přemýšlela a když bych prostě dostala smyk, nedej bože, tak já jsem zjistila, že vlastně nevím, co bych měla dělat. Nebo takhle, jestli se vůbec něco dá dělat. Vím, že v otázkách na autoškolu bylo, ale to bylo snad myslím o smyku na tom naletě nebo v zimě, že nechci kecat, už si to vůbec nepamatuju, ale vím, že něco o tom tam bylo právě. Ale co bych dělala? Já nevím. Já bych se asi rozbrečela. Na druhý den jsme vyrazili a když jsem poprvé vyjela na dálnici, tak na ten pohled prostě nikdy nezapomenu. 5 pruhů, miliarda aut. A já jsem prostě myslela, že mě trefí, já jsem se tam v tu chvíli cítila taková maličkatá. Ale soustředila jsem se, dávala jsem pozor, už jednou jsem ten řidičák dostala, tak bych to prostě zvládnout měla. Prostě chtělo to jenom překonat strach. Sice jsem dlouho neměla odvahu přeřadit na 5, takže mi to docela dost řvalo. Snad jen jednou jsem se odhodlala, to až nějak ke konci té cesty, protože jsem zjistila, že docela dost mizí benzín rychle. Takže pak už jsem zatla zuby a přeřadila jsem mi na tu 5. Dobrý den, zrovna jedu poprvé od té doby, co mám řidičák. Učili jsme si auto včera večer. To bylo trošku složitý, protože jsme si ho učili v Praze, bylo složitý se dostat z Prahy, ale nakonec jsem to zvládla, protože jste mě to tak hezky naučili. A teďka jsme na cestě do Ostravy. Teďka už jsme za Brnem a zatím to ještě jde. No vlastně po 3 hodinách jsem necítila absolutně záda, fakt já jsem se pohla, ale ty brďo, jak kdybych se nehýbala 1000 let. Prostě jak jsem byla soustředěná, tak jsem prostě byla asi nějaká v křeči, nebo já fakt nevím. Nicméně na místo jsme dorazili v pořádku i v časku podivu, ale ta cesta pro mě tenkrát byla fakt vyčerpávající. No a my jsme vlastně tenkrát jeli na MMA zápasy Octagon, co bylo v Ostravě. A musím říct, že se to líbilo i mně. Já jsem, jakoby tyhle věci šly vždycky tak jako mimo mě, nezajímala jsem se o to, ale docela mě to překvapilo. A když by byla možnost, tak bych klidně šla zas. Na druhý den jsme jeli zpátky do Prahy, no a to se teprve začaly dít věci. Prvně se vybila baterka. Byla neděle odpoledne, nikde nikdo. A když někdo zázrakem projel, tak neměl startovací kabely, stejně tak jako já.
Ani jsem nečekala, že by je někdo mohl mít, takže jsem pro ně radši šla na benzínku, která nebyla zas až tak daleko. A vlastně ono mi už taky nic jiného pomalu nezbývalo. No a když jsme se vrátili k autu, tak jsme měli štěstí, protože tam zrovna v tu chvíli tam přijelo auto, byli z Prahy, byl to tak manželský pár. Vím, že se na to asi nekouknou, ale prostě i tak jim chci poděkovat ještě jednou, protože tenkrát mě fakt zachránili, já nevím, co bych dělala, fakt ne. No nicméně jsem je poprosila, byli moc hodný, vstřícný, pomohli nám a my jsme vyrazili. Nebyli jsme tak dlouho na cestě, když přišla další kolize. Blížili jsme se ke kruháči, zrovna tam jelo auto, tak jsem přibrzdila, že ho samozřejmě nechám projet. No, ale brzdy reagovaly trošku jinak, než bych očekávala, ale což o to, ono by to možná ještě vyšlo. Ale ten blbec tam z ničeho nic prostě skoro zastavil. Fakt z ničeho nic pomalil prostě jenom na minimum. To jenže to pučený auto prostě nedokázalo tak náhle zastavit jako on, ještě s těma blbýma brzdama, takže jsem do něj zezadu trošku ťukla. Jako já vím, že to zní blbě z pusy od někoho, kdo měl tenkrát měsíc řidičák, ale on z ničeho nic prostě skoro zastavil. Nebylo to teda absolutně nic vážného, jak vážný by to taky mohlo být v takovýhle rychlosti. No nicméně jemu trochu spadl zadek, protože měl hrozně starý auto. No ale na tom, co jsem měla počený já, to byla fabka, tak tam nebylo skoro škrábanec. Samozřejmě s nadsázkou, jo, vidět to bylo, ale nebylo to, prostě bylo to nic. Ale furt to nebylo moje auto, takže to byl docela průser. No nicméně mě to jako úplnýho začátečníka docela fakt rozhodilo. Pán pak vylezl na spolujezdci, měl malou holčičku, neměla sedačku, trošku plakala. Takže to jsem byla vyděšená ještě víc, ale prostě proč jí vezl vepředu a ještě bez sedačky. To mě pak štvalo, že jsem to neřešila, ale tenkrát jsem měla hlavu úplně jinde, snažila jsem se řešit to, co bylo potřeba. Popravdě jsem ani nevěděla, co všechno je nutné, jo, takže já jsem se držela tak nějak toho týpka. On byl asi o 10 let starší jak já. No, byla to docela hloupá chyba, bylo to dost zbytečný. Pán mě pak poučoval, že když jedu na kruháč, tak musím dát autům, co tam jedou, přednost. Nepovídejte, jako dělal ze mě pak debila, jo. Sice viděl blondýnu z Prahy, která má měsíc řidičák, ale tohle to, já nevím, to máte v první hodině v autoškole snad, ne? A hlavně, když bych mu nechtěla dát přednost, tak se srazíme trošku jinak, než prostě jako by se sadu. Každopádně všichni jsme byli naprosto v pořádku, až na to jeho auto, ta holčička plakala, protože se lekla, což chápu, a hodně mě to mrzelo. A nicméně pan prej měl známýho, co mu to opraví, takže tak. No a já jsem akorát nedostala vratnou kauci. Tenkrát mi to trošku promíchalo plánama, ale tak za chyby se platí, nebo chyby, já nevím, bylo to prostě hloupost, bylo to zbytečný, no. Moje první jízda a takhle to dopadlo. Prostě když chci něco dělat jako na sílu, jo, i když mi jakoby něco tak říká, že bych to radši dělat neměla, že mi to nikde nechtěli půjčit, jo. No, ale já prostě stejně zatím jdu a pak to takhle dopadá. Tak jo, to asi všechno o mojí první jízdě. Aspoň mám na co vzpomínat. Mějte se krásně a budu se těšit zase příště. Ahoj.